o karcharodontosauridech, jako je Acrocanthosaurus, Mapusaurus a Tyrannotitan, už jsme si něco dozvěděli v předešlých videích. Z této čeledi dinosaurů nám ale zbývají ještě další, větší a slavnější dravci a na ně se zaměříme právě teď. Na konci si také povíme něco o jejich menším, avšak neméně zajímavém příbuzném. Jako první vám posílám dárek v podobě karcharodontosaura. Říká se darovanému koni na zuby nekoukej, u karcharodontosaura se tím ale řídit nebudeme. Jeho jméno totiž znamená ještěr se žraločími zuby, jelikož se jeho zuby podobaly zubům žraloků. Tento dinosaurus dal také jméno celé čeledi. Jako Megalosaurus saharicus byl sice popsán už roku 1927, ale v roce 1931 byl popsán jako Carcharodontosaurus. Pozůstatky tohoto dinosaura byly bohužel zničeny roku 1944 během druhé světové války při bombardování Mnichova. Další pozůstatky byly nalezeny až v roce 1996. V roce 2007 byl popsán další druh tohoto dinosaura jménem Iguidensis. Jak napovídá jméno prvního druhu Saharicus, Carcharodontosaurus žil na severu Afriky, a to v pozdní křídě před 100 až 93 miliony let. Obýval tedy oblasti dnešního Egypta, Maroka nebo Nigeru. Byl to obří, masožravý dinosaurus s běžnou délkou těla mezi 11 a 13 metry. Obvyklá hmotnost pak byla mezi 3 a 8 tunami. Maximální rozměry určitě ohromí mnohem víc. Největší jedinci měřili na délku i 14 metrů a vážili možná i 15 tun. Tato hmotnost by ale pro dvounohého tvora byla na hranici únosnosti, proto ji berte spíše jako naprostý limit, kterého 99% dospělých karcharodontosaurů ani zdaleka nedosáhlo. Na výšku měřil přes 3,5 metru. Délka lebky byla asi 1,6 až 1,75 metru. Čelisti byly spolu s krčními svaly schopné unést závaží o hmotnosti více než 400 kg a taktéž vyvinuli sílu přes 28 kN. Kromě nebezpečných čelistí byl Carcharodontosaurus vyzbrojen i tříprstými krátkými předními končetinami s ostrými drápy. Jeho mozek byl plazího typu a byl poměrně malý, avšak například zrak měl tento dravec vynikající. Dá se říct, že to byl dominantní predátor jeho ekosystému, avšak setkával se i se Spinosaurem, jedním z největších suchozemských predátorů všech dob. To byl ale Carcharodontosaurus také a ačkoliv byl o něco menší než Spinosaurus, zřejmě byl právě on na vrcholu potravního řetězce. Živil se velkými bíložravci, jako byli někteří ornitopodi a sauropodi. Nejbližšími příbuznými Carcharodontosaura byli i zmiňovaní dinosauři Tyrannotitan a Mapusaurus a také další velký zástupce této skupiny, zvaný Giganotosaurus. Giganotosaurus byl poprvé objeven v roce 1993 a popsán o 2 roky později na základě exempláře kompletního ze 70%. Kompletní kostra však zatím nebyla nalezena. Jeho jméno znamená obří jižní ještěr, neboť žil na území dnešní jihoamerické Argentiny, v Patagonii. Vyskytoval se zde na počátku pozdní křídy před 99,6 až 97 miliony let. I Giganotosaurus patřil mezi zvířata, která by se vám asi nevešla do bytu. Měřil totiž 12 až 14 metrů a vážil okolo 4 až 14 tun. Když jsem zprůměroval rozměry zjištěné z několika zdrojů, vyšlo mi, že běžně mohl vážit něco přes 8 tun a měřit asi 13,1 metru. Není proto pochyb, že i on se řadí k 5 největším známým teropodům. Měl něco mezi plazím a savčím metabolismem a byl asi teplokrevný, což mu umožňovalo rychlý růst. Měl také obrovskou lebku o délce 1,8 až téměř 2 metry. Do tlamy by se mu tak mohl vměstnat i dost vysoký dospělý člověk. Moc dlouho by si to ale neužil, jelikož by se do něj i hned zabodla řada dlouhých díkovitých zubů, vhodných ke krájení masa. Nešťastníka v tlamě by asi nepotěšil ani fakt, že Giganotosaurovy čelisti byly velmi silné, i když ne tolik, jako tomu bylo například u T-rexe. Také Giganotosaurus disponoval krátkými předními končetinami s 3 prsty, zakončenými ostrými drápy. Předpokládáme, že byl vrcholovým predátorem a byl schopen lovit mláďata sauropodů a ornitopody.
Ovšem podobně jako maposauři se mohli i giganotosauři sdružovat do smeček a za tohoto předpokladu mohli zdolat i dospělé sauropody. Lov giganotosaurům usnadňovala i maximální rychlost pohybu, která činila až 50 km v hodině. V úvodu jsem avizoval, že vám představím ještě třetího karcharodontosaurida, který byl menší než jeho dva příbuzní. Jak jsem řekl, tak činím. Jedná se o konkavenátora, středně velkého teropoda, popsaného až roku 2010. Žil před 130 miliony let, tedy ve spodní křídě během stupně barem, a to ve Španělsku. Všimněte si, že tu máme už třetího karcharodontosaurida v tomto videu a všichni tři žili na jiném kontinentu. Měřil nejméně 5 až 6 metrů a vážil asi 300 až 550 kg. Kromě mohutných čelistí s vroubkovanými zuby nás na něm můžou zaujmout výběžky dvou obratlů nad pánví. Tyto výběžky přesahovaly délku 40 cm a mohly podpírat jakýsi hrbol sloužící k termoregulaci nebo úschově tuku. Struktura taktéž mohla hrát roli při vnitrodruhové signalizaci. Možná ještě zajímavější jsou malé hrbolky na jeho předních končetinách, které s největší pravděpodobností sloužily k ukotvení peří. Konkavenátor tak byl opeřený minimálně na pažích. Tento poznatek nám ale řekl víc, než se může zdát. U linie dinosaurů, do které patří i ptáci, jsme si totiž byli jistí, že jejich zástupci byli opeření. Ovšem konkavenátor patřil do jiné linie, kde to jisté nebylo. A protože je nepravděpodobné, že by se v obou liniích peří vyvinulo nezávisle na sobě, myslíme si, že pernaté struktury měl už společný předek těchto dvou linií. A ten žil v období jury, takže pernaté struktury se objevily už před 175 až 160 miliony let. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus.